Českomoravská záruční rozvojová banka při poskytování svých produktů spolupracuje dlouhodobě s komerčními bankami. V loňském roce jsme začali spolupracovat i s leasingovými společnostmi. Ten důvod byl především v tom, že v rámci našeho programu Expanze podporujeme financování nákupu strojů a zařízení, což je velice často předmět financování od leasingových společností. My jsme se teda snažili zpřístupnit financování pro malé a střední podnikatele i ve spolupráci s leasingovými společnostmi, s tím, že ta spolupráce byla navázána celkem s 9 leasingovými společnostmi, takže k tomu našemu současnému portfoliu 8 komerčních bank přibyli další partneři. To nám umožnilo oslovit výrazně větší množství klientů a díky tomu jsme schopni podporovat více projektů ve všech regionech České republiky. V čem se liší spolupráce od spolupráce s komerčními bankami? Tak samozřejmě naše spolupráce s komerčními bankami je dlouhodobá, takže máme vytvořeny velice dobré komunikační kanály a zároveň se snažíme reagovat na potřeby komerčních bank. S leasingovými společnostmi jsme spolupráci zahájili loni, to znamená, hledali jsme tu vhodnou parketu pro spolupráci. Základní rozdíl je asi v tom, že leasingové společnosti jsou zaměřeny především, tak jak jsem říkal na začátku, na financování strojního zařízení a důležité je, abychom našli společný postoj a prostor v oblasti zajišťování financování. Thank you.